a kamarádi, vítáme vás u dalšího dílu Děti dětem TV, tentokrát už 4. A já bych chtěl pozdravit našeho sponzora dnešního pořadu a tím je Rezort Sobotín, takže děkujeme a zdravíme pana Hrocha. A my tentokrát uvítáme našeho dalšího vzácného hosta a je to Roman Hubník. Ahoj Romane. Ahoj. Ahoj. A určitě se nepletu, když řeknu, že Romana zná úplně každý. No Vandi, určitě moje ročníky, nebo naše ročníky jednoznačně, jsme se na Romana dívali v televizi a všichni jsme takhle jakoby fandili, ten Hubník dával góly, obránce, všecko paráda, ale ty mladší ročníky, Romčo, sami jsme zjistili, jsme byli na tréninku se dětma, že někteří nevěděli, kdo je Roman Hubník, takže když se na tohle pána podíváte, děcka, jo, tak tenhle pán pochází z FC Koloprty někde na Hané, ne, na Valašsku, jak se to jmenuje, Romčo? Na Valašsku. Halenkov. Z Halenkova a tenhle kluk z Halenkova to dotáhl až do české reprezentace. Hrál za Sigmu, za Plzeň, v Moskvě. V Moskvě, ve Spartě. Spartan, na to bych zapomněl. Takže tohle všechno dokázal... Hertha Berlin. Hertha Berlin. Ty ale Rostě, ty v tom máš zmatek. Tak no. Romčo, nechci nám říct ty něco? Přesně tak. Tak ono, vyrůstal jsem na Valašsku a přišel jsem přes Vsetín, Zlín a Olomouc, kde jsem vlastně se dostal do ligy. Pak jsem přestoupil do Moskvy. Z Moskvy jsem si odskočil do Česka na hostování do Sparty a pak jsem strávil 3,5 roku v Hertě Berlin. Tam jsem strávil vlastně 7 let v Plzni a zpátky jsem vlastně přišel do Sigmy, kde jsem potom uzavřel kariéru, takže... No a teďka mám na tebe úplně nejlepší dotaz. Hrál si všude možně, to už teďka všichni slyšeli, ale jak je to hrát za tým osobností Děti dětem? No krásný pocit. To si myslím, že to se nestane každému, samozřejmě jsem za to strašně rád a strašně rád vždycky přijedu na různé akce a je to hezký pocit, protože člověk aspoň tou přítomností tak může pomoct někomu konkrétnímu a je vždycky takový ten pocit, který prostě si člověk nekoupí. Takže já můžu jenom ze své zkušenosti říct, tak jak se říká o kopačkách, že jsou to hloupí lidé a já nevím, povrchní, tak není to vůbec pravda. Nám je velkou ctí, že právě Romana máme v týmu. Přesně tak a musím říct, že je to radost vidět, jak prostě tady tyhle hvězdy dětem pomáhají ve svém volném čase a vůbec o tom nikdy nediskutují, prostě řeknou jasně, mám čas a jedu, je to super. No a kluci, já jsem vás takhle naposledy viděla vlastně v loni na punčování. Je to tak, to nám pěkně propršelo. No to bylo... To je pravda, ale to loňské punčování nám počasí nevyšlo, že? Ale vypunčovali jsme penízky, takže bylo fajn. Pomohli jsme, ale pamatuješ si předloňský rok punčování? To Vandi, ty sama nebyla. Tak řekneme divákům, určitě bylo -10, -15, to byla brutální zima a samozřejmě chtěli jsme si udělat fotku s Romanem, já on punčoval, prodával úplně superově a vzhledem k tomu, že byla taková zima, tak když jsme dýchli, tak se nám udělal kous a nemohli jsme se vyfotit. To byla pecka, že? Přesně tak, bylo strašně, to byla zima jak v Rusku, takže bylo to zajímavé. Jo, přijel Roman Hubník, že on má zkušenosti z Moskvy, tak jsme to tak měli na punčování, takže pecka. A já hlavně o Romanovi vím, že než přišel k Děti dětem, tak už dávno pomáhal. A Romane, kde to vlastně všechno začalo? První moje zkušenost byla v Hertě Berlin, kdy Hertha, obrovský velkoklub, tak tam jsme chodili na různé akce a když jsme viděli, komu konkrétně pomáháme, tak prostě bylo to hrozně jako krásný pocit, protože spousta fotbalistů to moc nemusí, ale prostě potom je to fakt jako něco hezkýho a pokračovalo to vlastně i v Plzni, kdy vlastně celá Viktorka jsme byli vlastně, nebo jsme zapsáni jako dárci kostní dřeně, takže jsme na seznamu. Tak tam vlastně se pokračovalo a myslím si, že Plzeň v tomhle je strašně daleko v české lize. Mm-hmm. To je super slyšet, že vlastně
spousta klubů se klaní k tomu, aby pomáhalo a my jsme samozřejmě hrdí na to, že ty zrovna u nás pomáháš a Rostě, co na to vlastně říkáš ty? Jaká podpora to je od těchto hráčů, těchto hvězd? Myslím si, že je to k nezaplacení. No jednoznačně je to k nezaplacení a hlavně, když se podíváš vlastně na naši soupisku, jaké tam jsou jména, jo? Roman, Vašek Jemelka, David Rozehnal, to jsou všechno, Mojmír Chytil, jo? Teďka hvězda, Kuba Matoušek, Vojta Smržnáš první a můžu jmenovat dál, ať na někoho nezapomenout, se neurazí, ale bav si suprový jména a ty lidi mají veliký srdce a tak, jak říká Romča, prostě ne každý, tak jak jsi to měl v té Hertě, že sice bezva kluci, ale někdo prostě to tak nepřijme, nebo je to pro něj těžké. Stejně tak je to vlastně i u vás, jakoby u dárců, kteří někdo daruje peníze a nechce být ani na té akci, protože to jakoby nesnese v srdíčku, ale někdo naopak se v tom zase vyvidí a pomáhá. Takže já jsem nesmírně rád, že takový borce máme a že můžeme přijet, objíždět. Teďka pojedeme na 100 let Litovle, to bude taky pecka, jo? Tak, že i normální lidé, který to běžně nezažijí, tak takovýhle borci, kteří už to znají, přijedou, ukážou bezvadný fotbal a dají tu charitativní myšlenku. Já se musím zeptat, kde se s těmito dvěma borci potkáme příště? Romčo, jestli se nepletu, můžu sdělit? Určitě. Ve středu 29. května máme bezvadnou akci na Andrově stadionu, která se jmenuje Děti dětem na Andráku. A tam, Romčo, budu velice rád, kdyby si přišel, bude tam patronem toho turnaje je John Uličný. Tak Johna mám strašně rád, protože to byl můj trenér v Sigmě a strašně rád ho uvidím. Bezvadný showman, takže jenom doplním, že je to turnaj pro kategorii U11 okresní výběry, to znamená ve spolupráci s Krajským fotbalovým svazem, uděláme radost všem dětem z kraje a samozřejmě budeme zase pomáhat. Rozhodně nebudete u toho chybět, protože to stojí za to. Vandi, Rostio, co má dětem o víkendu za programu? Tato sobota opět patří SK Prostějov, kteří nastoupí v Holicích proti Jihlavě a my jim budeme fandit s naší fanzónou a moc se na to těšíme. No, jsme samozřejmě nabití jak sobotu, tak neděli. V sobotu v Holicích, v neděli jsme na Andráku, porazíme Spartu, takže přijďte na fanzónu, bude to tam strašně zajímavé, bude tam i autogramiáda, budeme oceňovat děti dětem hráč měsíce, tentokrát 5 nejlepších dětí, 3 kluky a 2 holky. Takže přijďte na Andrák, přijďte se na to podívat. Tak, děti, ahoj a příště zase. Ahoj. Ahoj.